vítám mezi námi starostu města, pana magistra Daniela Havlíka, který právě přijel naším novým dobydlem. Takže dobré odpoledne, krásné sobotní odpoledne, dámy a pánové, vážení hosté. Jsem rád, že i ten nahoře nás má rád, protože kdo se sledoval ohledně počasí, tak mělo pršet, být ošklivo, máme krásný den, sluníčko. Takže ještě jednou vás tady všechny vítám a samozřejmě pan Beránek už vás seznámil s historií naší hasičské zbrojnice, s naší technikou. Jaké to bylo, jaké to je, se podíváte dnes.